Pokračuju ve hře Soldier of Fortune. Jsem v Iráku teďka. Ježišmarja, jsem to provedl. Jsem nějak něco provedl se zbraní, já ji nemám. Jsem ji schoval. Schovej ji znova. Jsem zmáčkem tady ty dvě tlačítka a on to nějak schoval. Kdy to nejde? Jsem z toho blázen. No, taky nebudu mít schovanou. No. Dám si tam něco, s čím tady všechny vykosím. Co tady svítí? Dejte to sem všechno. Tak. Půjdu třeba tudy. Já bych ale neměl tu zbraň. Oni mi říkali, že ji nemám mít, že jo? To by bylo sice hezký, ale to bych musel vidět, jaký mám sundat, no. Mě nevidí. A tahle ticha mi neměla vadit. No to je jedno, prostě všechny tady pokosy má, bude klid. Co vůbec tady mám dělat? Nic, nemám napsaný žádný informace. Co to je za to? Tady stejně nic nejde dělat. Tady jsou dveře ještě. Více do dveří je všichni zavřený. No, takže tady je všechno zavřený, to je tady nic. No. Nějaký hlavní palác nebo co. Samozřejmě jediný dveře, který jsem si vybral, nevedou nikam. No a tady je Vesta. No, teď jsem na druhé straně. Někdo tady řve. Nikdo tady není, někdo řve. To už jako odevřel, nebo co? To je alarm, nebo co to tam křičej? Ne, prostě se jenom zjevil člověk z ničeho nic uprostřed. To je všechno. No tady jinam jít nejde, takže já jsem zakysnul hned na začátku, dobrý. Tady odsaď jde prostě jenom vylíst ven. A nic. Je rozhodně nahoru. Kam přeskočit? Tamhle přeskočit asi. Teda nevím. No. Nakonec jo. To si asi nepomůžu moc. Troje dveře všechny budou zavřený. Jediný dveře odevřený. Bachář. Ten je hodnej. Do podpaždí jsem ho trefil. Takže žije. Jaký ten alarm tady furt? Od někuď řve. Chci brokovnici, už jsem dlouho s ní nestřílel. Abych někoho zase rozmontoval na kousky. Se bojíte? Neděláte to jenom jako? Oni fixujou. No a co teda tady zase? Tady sedí za divný level.
Tak já nevím, jestli tam něco musí být, nebo nemusí, nebo nevidím to jenom. Kde jsem šel? Tady nic není. Tady nic není. Nemám třeba skočit dolů někam? Vypadá, že ne. Jediná cesta je sem. Tady něco šije po mně. Bude asi dole, parchant. Něco z něj vypadlo a furt žije. A znovu z něj něco vypadlo. Tak já si musím skočit teda za ním, protože jinak... Co tady? Takže já tam jdu. Ten je hodnej. Jak to? Do něj střílím. Nějaký nesmrtelný. I. Bazukáč. Co tady řveš mě do ucha, proboha? Ty umři. No to nechám. Já jdu pryč. I když bych to chtěl. No, kdybych měl nějakou silnější zbraň. Jo, no tohle třeba. Ne, to prostě nejde. To je nějaký nesmrtelný asi. Do prčic. Tady jsou náboje. No ještě ty sem lez s tou bazukou. Do prčic. Já budu zabít asi všechny. Tady se furt někdo zdává a pak mi všichni šijou do zad. Parchant, jau. On je tady rozkvet. Ne, tomu vůbec nic nedělá. Mě to střelí do zad. Já asi budu muset zabít. Odvírej něco do prčic. Kdo zase? To je ten, co se vzdával. Už se tady nevzdává nikdo. To jsou parchanti, já je povraždím všechny. Všechno zamknutý. No, to je ten, já ho musím zabít. Plastickou trhavinu mu dám na něj. Tak, parchant je jeden. Ještě se mi to úplně nepovedlo, ale je po něm. Kaštém. Oho. Tak. To si schovám. No a co jsem tím teďka vyřešil? Jestli se mi tady nebude mkla nějaký dveře. Že tady se asi nebudem klu nic. Musím jít zpátky podle mě. Já tady nemůžu věřit dělní civilistovi nikde. Ježíš, to nebyl on. To byl druhý nějaký. Ty parchante. Tak. Asi je nekonečno nebo co? To zakrvácelo ještě ten muž. Tamhle svítí.
Tady dveřma něco. Takže tohle je na prd. Nebo není. Já nemám náboje do ničeho. Já nevím, jestli mám jít ještě zpátky a zkoušet tam zase odvírat nějaký dveře, když jsem nic neudělal, já jsem zabil jenom tady ty. Paka. Podle mě úplně zbytečně se vracím, protože nikdy jsem se takhle hodně nevracel. Kromě toho jednoho levelu, který byl tak jako... takový ten... okružní. No já tam nepůjdu, je blbost. Musím udělat něco tam. Tohle je jediná věc, do které mám náboje, kromě raketometu. A tady se ještě můžu podívat. Po schodech tam můžu přijít normálně. Tady to je zavřený. Když jsem sem teďka vlez, nebo předtím. Tady máme jedny dveře. Tady jsem to vykosil. Tohle je taky zavřený. Ani nejde odevřít. Tak. Kde je zase někdo? Někdo tady pifal. Tohle nic. Ty? Tohle nic. Se tam prostě objevujou. No tak... tak jako co? Saddam Hussein nebo co? Je to jasně nekonečno. Nezaseklo se mi to nějak. To je nějaký divný. Hodit tady do toho okna granát, když tady dole je. Tam někdo nebo kde? Tamhle zase. To je ten jeden, co se tady furt objevuje. Blbost. Takže já tady nemám ani nic. Tady tohle nemůžu sebrat, co to je vůbec? To jsou nějaký melouny, já myslím, že jsou nějaký zbraně. Ježiši Maria. Zatím možná něco bude. Nebo tím raketometem něco tady rozsekat. Hele, cesta. To bych nečekal teda, kvůli zradu. Tohle flusátko si mám nechal. Pojď dolů. Zdrhá někam do nebe. A pak tam vyřvává. Já musím za ním prostě, no. A to vypadalo jako, že je to normální nepřítel, žádný. Ty parchante, to teda na mě neskoušej se tady vzdávat. To známe. Jo, počkat vlastně. On se tam objevoval ten novej, že jo. Tyhle ty, co se vzdávají.
Já mu nevěřím, ale. No, prostřel jsem mu ruku, tomu zatím stačí. Ježko, fyzraky, ono to nikam nevede, no tak... No, já tě nechám bejt, ale jestli ještě ty mě zradíš, tak uvidíš. No, takže zase nevím, co dělat. Nevypadne z tebe třeba klíč? Ukáž. Co ty jsi za... Zapako nesmrtelný. Ne, nic z ní nevypadne. Tak to nevím. Jsem dlouho nepostoupil dál teda. Že by nic. Někde zase nějaká tajná chodba někde, ne? Zadělaná bednama. A nebo prostě normální chodba, kudy se dá jít. Všechno vyplejtvám náboje. No, to jsem tady, tudy jsem přišel. Tohle je zamčený. Počít, co ono tady bude vrýt dovnitř. To hej. No, ale já jsem tam nic neudělal, takže... si tady jako moc nepomůžu. Je nějaká další cesta, kde bych chtěl prosekat bednama. Jsem tam ale vůbec nic neudělal. Proč jsem tam teda šel? No šel. Já to tady aspoň rozsekám. Tohle nejde. Taky nejde. Tady můžu normálně teďka chodit tudy. No. To je mi k ničemu. Tak tenhle postup bude pomalý teda. Něco rozstřelit tím raketometem. By se mi líbilo. Co pak tady něco jde udělat? To je trošku rozsekaný. Tohle tady k něčemu je, tam jsem určitě taky chodil. Já si tam dám si tam něco, co má náboje, mi úplně stačí. Třeba tohle. Jsem ustřel nohu. Sakra, já jsem někde. Chcípněte, vy parchanti, chcípněte. Vidíte, z jakýho děla na vás střílím, sakra. No. Jde náboj. Ty parchante, tebe si vychutnám. Máš to. Můžete mi dát něco, co má náboje, tak. Tohle se otevřelo. Dobrý. Tam, kde už nikdo nebyl, tak tam odsaď přišli lidi. No a konečně postupuju dál. Cípni, neři. Nový level. No, další část levelu. Já tohle to můžu urychlovat, tady to načítání. Protože tady to nejde. Čekat takhle. A teď. Jo. Tam někdo vyčuhuje. No, těm civilistům nevěřím vůbec. Tam za rohem tam bude řvát, já tam přijdu, vysvětlím mu to ručně. No ještě žije? No, konečně.
I on se mi hrát. Myslíš vážně z metru na mě házet granát? Já si to tady chci míru milovně vyžrat. Kde je ten parchant? Tak jsi normální? To už jsem přišel, ne? Kde se tady berou ty nepřátelé? Se prostě spavnujou, kde se jim zachce. Jak jsem kousek dál, tak jedno, že jsem je tam všechny vymlátil, ale objeví se tam znova. Ale mám docela dost nábojů tady do té zbraně. Aspoň konečně něco, ježíš, velký prostranství, to nemám rád. Všechno. Myslím, že nahoře budou dva. Tam to ještě pořešit. Tady se něco odvírá. Radši nepůjdu. No, já myslím, že tam budu muset jít. No, mě to pustil sem. Trošku jsem přitrefil i toho vládce. Hele, mlč, nebo tě umlčím. Tak. Vyřešeno. Co to je za útoky tohleto? Zaprčit, zaprčit, odbírej, rychle zalíst. Jsem skoro tu, ej. Já tam nechám radši. Potřebuji někde nabrat nějaký věci. Něco se děje. Tam někdo odjíždí. Asi kdybych se tady plížil po té střeše, tak oni mě neuvidí. Já jsem úplně nechtěl spadnout dolů a doufám, že jsem musel. Ještě jsem si vzal tady tu vestu. Ježiši Maria, už je to tady zás. Musím proti němu použít jeho vlastní zbraň. Tam byl ještě nějaký ten bazukáč někde. Proč ho nechci nacházet? Když tady přepnu ty zbraně zase. Papíry, tlačítko, odevřelo dveře. Já tudy odjel na tom autě, ten chlápek. Zabito 60. To v závorce je asi celkem za celou hru, to není jinak možný. To by dávalo smysl. No. Headshot 19 celkem. Ustřelených končetin 8, celkem 37. You scared the crap out of me, Hawk. Enjoy the trip. It was long.
Lightfoot is on a truck just inside the bunker. All right, see you on the inside. No, a už tady máme zase přítmí. Tak, co mám dělat? Najdi a znič Lightfoot. Nevím, co to je, ale najdu toho zničím. Tyhle budíky už tam byly použitý předtím. A když jsem na ně šahal, tak to nic nedělalo. A teď najednou jsou použitý jako aktivní prvek. Teď jsem tu zbraň, sklapni. Jsou hrozně urvaný tyhle lidi. Tady bych asi měl něco pozapínat. Rozbít monitor, ať je sranda. Když už mi tam samopal dones, tak si ho vemu. Tohle taky otočím, taky zničím. Když člověk tady otočí dvěma kolečkama a něco se děje, ježišmarja, to je nebezpečný teda. Ujíždí mu auto, jde po něm. No, já můžu teda pokračovat jedinou cestou, což je tohle. To se nevypadá úplně, že by to někam vedlo. To tady aspoň rozsekám, když už nic. To nejde rozbít to okno, ale jde prostřelit. Nějak na půl. Ono je rozbitý, ale není rozbitý. Tak já nevím, co to je. A hlavně, proč jsem tady, by mě zajímalo. Už tady nemůžu nic dělat. Nějaká skřínka, taky zničím. Tam jsem šel jen tak. To je divný, tady ty slepý chodby, které nikam nevedou. Asi všechno zamknutý. No takže, jo, zase půjdu tady nějakou tou trubkou, ne? Jsem to tady odpálil. Tentokrát asi ne, ale tady je cesta. Pod trubkou. On ví, že pod tou trubkou já zrovna vylejzám. To je jasnovědec. Tam jsou dveře. Zavřený, který se asi nikdy neodevřou. I když jsou takový jako tady nařízlí, že by se to mělo odevřít možná. Někdy. Já tady chodím s prázdným zásobníkem. A nevím o tom. Tady se bude něco zapínat a něco tady bude asi bouchat, anebo se tady vůbec nic nestane. Jsou takové dvě možnosti. Spíš mi to přijde, že se tady vůbec nic nestane. Něco to prý, zase. Pidlovoký tyhle ty mě vůbec netrefujou. Ještěrka. Tak furt dole. Se nejde vyndát nějaký dekl. Tenhle bude vyndat. Tam žádný není, aha. Tlačítko. Zvláštní katakomby.
Jsem konečně venku, ježiš, tady jich je náhodně. Já se půjdu na stranu. Pozbíráme 4 náboje, by tady měly být. Mám by tady troje, možná jsem jedný přešel. Tohle není dobrý, dostal jsem raketu mezi oči. Dobře, když voní, tak já taky. Jsem se netrefil, nebo co? Ne, už jsem nechtěl, no tak když už plejtváme, tak si vystřelíme i sem. Dobře. Konec zábavy, jdeš si do práce. Ne, když nemám zbraň, když nemám náboje, vystřelím a dá mi to zbraň hned, která má náboje, tak abych tam nemusel losovat hodinu. Když nejde jeden, co seš zač? Kouká mu jenom hlava, otravuje. Zas někdo. Jsem mi ukázal cestu. Náboje, těch mám dost. Se něčím otočíme. Něco se stane. Tamhle brána. Ona jde dolů, co to má být? Jde nahoru, rychle. Prčic. Já to musím otočit. Rychle pryč. Co je? Co to je za divný mechanismus? Si u toho musím stát, logicky, když to vytáhnu nahoru. A teďka rychle zdrhám. Dělej ty blbče, neumíš projít dveřma. To je v klidu. Asi se zdejchnu. Trošku si tady posvítíme. A sakra, jich tam ještě dost. A jich tam nula. To je nějaký kopeček, který nejde vylíst. Nejradši bych ho popravil, ale budu ještě hodnej. Na střelnici, kachny. Já radši nabiju, když už jsem v tom. Jsi tam ani nehnul, dělal jako, že to není on. Tady zase vyletěj, že jo. No, to je moc daleko asi. Mám velký rozptyl na tu dálku. Nebude to raketák, doufám. Že je tak potichu. Trošku se ho začínám bát. Co jsi zač? Ty už jsi mrtvej, aha. Ježišmarja! Dobrý. Radši si tyhle rakety budu nechávat jenom tady na toho raketáka.
další část. Ten se bojí. To může. Zapnu. To je zajímavý. To jako na to mám rovnou skočit. Nebo mám jít ty nudy. Asi na to mám skočit. Když to mám takhle. Tak. Pryč, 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 pryč. Ty umřeš, tady se schovám a teď vás všechny pooddělám. Tak, ještě někdo? Mám tady hromadu nábojů teďka. Tak tohle bychom měli, takže teďka můžu jít tam, kam jsem zrovna šel. Tady nějaká díra, tam mám asi spadnout. Co to tady děje? Bouchlo potrubí. Díra! Najít ovládání. Najít ovládání, abych tady zapnul most. Jo. Jo, tady pifá. On to pořešil. Akorát je blbý, že já už nemám vestu. Vůbec není dobrý totiž, protože za chvíli umřu. Asi vemu medikit krát dva. Ježkovi zraky metr před tím, než tady je. Teď si nechám, kdyby měl náhodou tady někdo se smažil. Tak kolega našel Lightfoot, takže mám jít za ním, jo. On si jede, vítáme, já zase půjdu někudy okolo. Ne, nacucne ho to. Nacucne, no, tak se mi to líbí. Taky Luxfery, ten musím zničit. Sam už se vracit nebudu, takže to zase jaký vemu. Jenže teďka zase vůbec nevím, kam mám jít. Asi tady skočí dolů. Asi jo. Jo, teď jsem. No, to je. Já part. Nějaký ventilace a jedna otevřena. Vyskočit do ventilace a ve vzduchu se skrčit. To je zajímavý trik. Jsou dvě cesty. Půjdu tudy. Posvítím si na cestu. Počkat, to mě nacucne, ale taky. Tak to jdu jinudy. Počkat, tam něco bylo nahoře.
neodevřít. No tak moment. Já musím vstát. Vyskočit. Jít sem. Bože, to je operace. Takže vyskočit, skrčit se a líst dopředu. Vyskočit, skrčit se, líst dopředu. Šílenost. Tohle je zavřený. Tohle je taky zavřený. Takže ono to nikam nevede. Ale já tam musím, takže já to musím nějak zničit nebo něco. Protože mě to nacucne po mně. Jsem tady veselé. Žebřík vyleze zrovna tady. Co když tam hodím raketu? Co to bude mít za efekt? Vlastně, je průstřelný větrák. Když on je tady voda. Plavu, to jsem ještě neplaval. Ale to je úplně k ničemu. A teďka já vylezu přímo před to. Ne, nenasávej mě! Mě to nasálo. Nastrouhalo mě to jak mrkev. To je jak to proběhnout. No a celá mise znova. Co tady naštelovat? Těch tady je taková hromada. Ten byl asi hodnej, ten se tam krčil. Takže všechno musím dělat znova. A pak se znova nechám nasát. Není potřeba. Zase předtím jsem jen tak zabrzdil a teďka, jak je tam tma, tak nevidím, že je tam díra pode mnou. Padaly jak mouchy. Ještě jednou otevři hubu. Proto. Hele. Vesta. Točí se tady trošku porozhlídnout a ono to jde. Bylo tam ještě něco? Už se tam vracet nebudu. Sejmul cestou do křichtu.
fried. I'll try from down here. Tak. To tady zapré. Kusí to tam. Jsou vyřízení. No. Tady si doplním životnost. Tohle zapnu. To tady zapne, aby to začalo nasávat lidi. No a to, co já teďka? Teď bych mohl ještě vylíst nahoru, ale... A nevím, čemu mi to... To je rozbitý. No, to jsem zase tady. A to jinam nevede. Mě prostě zabije. Já nechci, aby mě to zabilo. Vyskočím, skrčím a jdu dopředu. Jediný, kam můžu jít, je tohle. K tomu nasávadlu. Já si to tam asi uložím. Protože já nevím, jestli to jde udělat nebo nejde. Spíš myslím, že to nejde. Já se to tady uložím. Zkusím to tady nějak. Nebo přeskočit tohle, že by šlo přeskočit. To asi nepůjde. Půjde? Aha, to se normálně přeskočí. No. Dobře. Jsem čekal nějakou větší zradu teda. To se tady není podlaha, zase mě to vyděsilo, jak to nějak bylo blbě vidět. No, dobrý. Tak to jsem si pomohl. No tak nějaký ty mříže jdou rozstřelit, nějaký ne a vypadají všechny stejně. No tohle ne. Come on! Lightfoot's gonna take off any minute. Bude startovat každou minutu něco. Lightfoot. Pak tady máme najdi a znič Lightfoot, stop, amu, zastav amu, aby odstranila Lightfoot, odstranil, nebo kdo ví, co to je, kdo to je. Si budou chtít něco na času po mně. No, tak na to se s váma nebudu tady na dálku přestřelovat. Jo. Vemu si tady prostě tohle. Já si to přiblížím. Pak si to přepnu na jinou zbraň. A zase si to tam vrátím znova.
přiblížit. Co si myslím. Co to tady pozbírám. Tak úplně si to chci sbírat i tady. Asi jo. Když už tady jsem, tady nic není. Jo. Tady jsou nějaký mříže. K ničemu asi. Hodnej. Tohle si rozbiju trošku. Nic to neudělalo. Uhni, já to chci šát já. Tak. A bude řvát furt u toho kola. Vypadni. No, konečně. Ježíš, promiň, ono s tím stejně nejde utočit. No, tak neměl tady tak blbě stát. Co tady? Jsem měl udělat úplně něco jiného. Určitě žebřík nahoru, takovýhle divný. Bude podle mě jen tak. Hezky byl připravený, ale moc mu to nepomohlo. Vidím sudy. Už umřel. Myslím, že do něj budu střílet půl hodiny. Tak já to nějak nevychytal. Teď by už šel jaký zákoutí zase. Nebudou. Ty jsi tady vzal kde? Aha, vy jste vylezli tady z toho kontajneru. Tam číhali zavřený. Teď bude asi další level. Pokračování. Abych je měl občas taky vykuchat ručně. Že by po mně všichni nešli furt. Tak, teďka asi sem, anebo tam tím výtahem, jestli je použitelný. Ale vypadá to tady nějaký členitý, takže asi tudy bych řekl. Že mám jít někam. Nevypadá to. Mohl bych tam spadnout, ale zkusím radši nejdřív ten výtah. No, tady je nějaký tlačítko. Sakra, mi to ujelo pod nohama. No, byl bych tam stejně. Tohle je tlačítko. Ne, Ježíši Maria, pane bože. No, a co teď? Co teď? No, doufám, že to přijede zpátky. Asi ne.
se mám jako... Jo, už to jede. Už to jede. Tak. No, to jde i za rouch, aha. To samo nevrací, asi se to musí zavolat. Jest nějaký čudl? No, to je náhodou. Nejsem náhodou na tom samém místě, doufám. Je Vesta. Někdo mě tady vraží, nevím kdo. Sakra, asi couvnu trošku. Je, není tamhle někdo? Je? Co jsem si říkal? Je, to bude bolet. Je, tohle si chci rozstřelit. Nechte mě bejt teďka, teď dělám důležitou operaci. Chcete říct, že to nejde? Čekal jsem lepší efekt. Ale aspoň to šlo. Kdo to tady otravuje? Tohle musím zničit, tady nemůžu nechat v celku. Přejeli ho dveře ještě. To profackovali. Já si dovolením vysaju. Zase bych potřeboval nějakou vestu už. Co je? Teď mě profackovali dveře taky, ale tak, že vůbec nevím, kde jsem teď. Asi jsem šel sem. Tady jsem to vysál a šel jsem sem. Jo. Zamknutý nebude. Něco jsem někam poslal. Najelo to tamhle do zdi. To je nějaký kus rakety. Konečně si rozbiju tady to určitě zničit. A to věděl. Nářadí. No ale. Co dál? Si nalezu sem. Je ono tady víckrát. Teď to prošlo. Skrz. Schovaný za rohem, parchant. Dělá jako, že tady není. Kdyby to dělal pořádně, tak by mu to vyšlo. Si v klidu. Jediný dveře, který někam vedou. Je nějaká knihovna. Tak načítá se další level.
jsem zase někde venku. Bazukáč. Nevím kde, ale... To není bazukáč, to je tank! Je to bazukáč a tank dohromady. Všechno jsem to zmasakroval. No, takže tudy jsem přišel, všechno jsem vyřešil. Co svítí dole? Hřebík asi nějaký speciální. Vojínek. A ne, opatrně obejdu vojínek, ne. Připálím si tam nohu. Nebudeš nic zázet. Tohle radši zdrhnu. Z boje. Červený dveře. Zamknutý. Sakra, co to? Vzducholoď? To bude ono. Ne, to není vzducholoď. To je tak obrovský letadlo, že to vypadalo jak vzducholoď. To je křídlo. Nerozseká mi to hlavu, doufám, že ne. A tam nastoupím. It's been activated. We'll take me a few minutes to disarm her. Keep the soldiers off us. Pane bože, teď ho musím chránit. Toho jsem se bál. Chránit nějakýho blbce, který se tam nechá zabíjet. Si asi kecnu takhle. Nikdo nechodí, tupče, co to meleš? Děláš tam vůbec něco? Padni, ať můžu zabít toho za tebou. Radši se nebudu otáčet, nebo se tam objeví. Třeba takhle nepřiběhnu. No, si to vypočítám. Měl by tam být nějaký odpočet snad, ne? Oni fakt asi nepřijdou, dokud se neotočím. No jo. Že ono to určitě není udělaný na čas, ale na to, že mám zabít několik várek těch nepřátel. Tam bude vždycky škouknu někam jinam. Do země to vlastně nestačí. Tak za sebe se musím podívat. Nechoďte. Vstávej. Pozbírej nějaký náboje zatím. Přidal jsem milion. Doufám, že tam není žádný bazukáč, to by ještě chybělo. Stačit, ne? Pro bůh. Už se nechci otáčet. Já bych si mohl vzít nějaký medikit. Tak. Tam ještě za mnou leží na stole, to vím. No, sláva. Hele, to jsem zase v té knihovně jdu nakupovat.
jsem odlít domů. Jo, mám kontaktovat Sema. Lightfoot's come home. Good to hear, but there's much more to be done, John. Zdržuje místo, aby navolil všechny prachy. It's time to bring down the guy that stole the nukes. The shop thinks they have something else planned. Who are they? Call themselves the Order. Led by a Sergei Decker, a colonel exiled from South Africa at the end of apartheid. With the sales of 4 nukes, there's almost no limit to his resources. Hop online, let's get started. Quit goofing around, John. Někdo chce prodat atomovky a vydělat na tom hrozně moc peněz. Takže já si vemu rozhodně brokovnici, kdybych jsem toho neměl. Potom si vemu raketomet. Nevím, jestli je dobrý nápad tohleto. Protože pak už si nic nevemu. No, tak brokovnici si nevemu. A vemu si, co kdybych zahodil ten nůž, to asi nemůžu. Raketomet, protože když tam bude nějaký ten raketomečík, tak toho nebudu zabít ručně, to ani nevím, jak se dělá. Jak jsem to vůbec udělal tou trhavinou. Tohle bych si vzal, tlumenou zbraň. No a to je všechno. Jak to, že toho víc neunesu, když jsem toho nesl mnohem víc, když jsem měl raketomet. Co tohle? Medic. Granáty asi nechci. Tak si vemu ten medikit, no. Jsem zvědavý, v jaký tmě budu teďka. Vypadá to podobně. New York. Chtějí, abych to dělal potichu, když mi dávají nůž. Asi ne. To umím potichu i takhle. Kdybych neměl slepý náboje teda. On řve víc, než dělá kravál ta zbraň. Ježišmarja, co se děje? Zastavit obchod s těma zbraněma, zajmout Sabra. A to je celý. Protože mám brokovnici najednou. Takže bych ji od někoho sebral. Teď mi ji nechtěli dát. Že žijete. Všechno tady rozsekám. Roztrhám je na kusy. A nic nevidím zase. Tady prošel tudy a úplně k ničemu. Ježiš, další sudy. Nevím kam. Jsem z toho blázen. Tamhle jsou dveře. Tamhle jsou dveře. Ale jak se tam dostanu?
Tudy asi to nejde, podle mě. Musím někam jinam. Což podle mě asi nepůjde. Takže jsem tady úplně na začátku. Tady to jinam nevede. Jenom sem. Že tady musím něco nějak. Udělat jinak. Že já tady nic nevidím. Jsem zase zakysnul. Tady jsou takový divný zákysy. Nikde nic není. A stejně se nějak dá jít dál. Armor to je pěkný. Nějaký plížení někde? Když on tady není vidět. Tak to nějak přelíst. Je žebřík zase schovaný někde. No, zámek tady ustřelit. Tady žádný zámek není. To je záhada. Já bych řekl, že tady se nemá dělat nic. Střet bedny asi a někam se skočí dolů. A zase jsem z toho blázen. Jo, tady nahoru. Tady se skrčit a někam podlíst. Nic. Prostě nic není a nikam nejde jít. Tak to opravdu musí být něco vevnitř. Divná vysunutá bedna, tak na ní skočí. Aha. Vysunutá bedna, to je celý. Jsem měl bát, když viděl, co se stalo tomu před ním. Všichni padají jak mouchy.
Trošku si rozsvítíme. Jau, mě spadl sloup na hlavu. Co to je? A nebo že člověk si ani nemůže tady rozstřelit pro srandu pár sudů. To snad není pravda. Mám tu brokovnici teďka? Určitě ne. No nemám, tu jsem někde sebral. Do začátku si ji vzít nemůžu, ale sebrat ji můžu. To je zajímavé. Tak pojď. Vidíte mi tu brokovnici. Jsem na ní zvyklý teďka. Sekám. Tak. Nemusím líst až na konec. Konečně zebni. Někdo se objevil za mnou, že jo? Samozřejmě, že jo? Tady bacha na sloup. Zrovna jsem musel stát tam, kde kamon padá. Budeš tady střílet. Můžu jenom já. Něco hezkýho tady máš, dej to sem. Nic moc. C4. Zvláštní level. Sloup mě teda překvapil. To jsem nečekal. Jak dva náboje. Pořádně to nabij. Prčic, to jsem nechtěl úplně. Ale tak pro změnu. Podívám se, jestli to vůbec nejde samozřejmě. Jsi tamhle? Kde jsi? No, nevidím. Nevidím ho. No, poslušně čekal. Nechci tyhle zbraně. Brokovnici si potřebuji ještě užít. Nešahej po žádný zbraně.
odklízenou na jednu hromadu. Jdeme dál. A rozkouskovaný level. Už dávno mrtvej ještě řve. Ale jsem někam došel. Thank you and send Sergey my best. Já vám taky pošlu pozdravy. Dobře, takhle. Na dálku vám je nebudu posílat, já vám pošlu osobní pozdravy. Můžu tady projít? Asi ne. Tak hubenej nejsem. Co to tady máte, sakra? Jsem sem vlítnul neohroženě. Kdyby byly zrovna červený sudy, to je mohlo zamíst. Kulomety. Asi se tady někdo trápí, musím ho pomoct. To porcoval trošku. Někdo. Kdyby zůstal zalezlej, mohl vesele žít, ale ne, on si nemůže pomoct. Tam jsi, jo? No a kam teď? Tudy jsem přišel. Asi musím. Takhle se to dělá. Šmaria, co se to děje? Co tam přišpendlil do nějakých pojistek? Tady ty parchante. Ticho tady bude. Jsme medikit. Nemám na něj místo. Tři náboje, to není moc, teda v zásobě. Už si moc nezastřílim. Já jsem tady sice přišpendlil, něco jsem tady odprásk, ale jít se má jinam. No teďka teda ale vůbec nevím, kde jsem a kam mám jít a kde jsem byl. Se mám jít. Do díry. Hodím mu tam granát. Zákaz kouření, tak mu tam hodím granát, ten je kouří. A já jsem ho měl zajmout, ne ho tam ugrilovat. Vykvet. On žije ještě furt. Zapte ho a všichni umřou. Nějaký příkaz. Když jsme přišli. Tam nemůžu, tak asi jo.
Tady zase nic nevidím, něco tady prská. Tohle nic. Vlaky nic. Se objevím v nový mapě a není kam jít. Jo, zajmout Sabra. No, to už jsem věděl minule, ale... Tudy jsem přišel. To je nesmysl tam chodit. Nebo není to nesmysl? To si myslím, že je, ale někam to vede. No tak ono to opravdu někam vede. Stávej, kruciál, co tady budeš plazit? No, to je dost. Jo, to bolelo. Takhle. Někdo tam pouští muziku na hlas. Já se neprojdu. Kanální muzika. Červený sud, se mohl využít. Smrti jsou pěkný, jak odlítávají. Odlítáš moc. Skrz dveře. To není červený sud zrovna, sakra. A brokovnice, ta je super, s tou se střílí parádně. V málo hrách se takhle dobře střílí s brokovnicí. Já už vím proč, protože on ji nenabíjí. Tam mě nedělá to cvak cvak, takže můžu střílet rychlejš, že to nezdržuje. A ještě ten zvuk do toho, a ještě voní jak odlítnou vždycky, takže super. To je masakr, vezmi zbraň tohle. Tam asi nechám, protože bych střelil na dálku. Aha, tak nenechám. Mám plnou. Posledních 9 nábojů. Musím k ním blízko, abych neplýtval na dálku. Ani se nespamatoval. Co to mělo znamenat? To byl dobrý úsek tohleto. Škoda, že mi docházejí náboje. Brokovnice je nejzábavnější zbraní. Co tam přejel? To přejede mě, ale... Něco mě tam ostrouhalo. Asi jsem měl pravdu. Hele, nějaká nová zbraň. Vypadá silně. Buď už se tam bojím, aby mě to neostrouhalo znova. No, hlavně nevím kam. Jo, tady jsem, jo. Aha. Ježiš. Ne, ono mě to tam...
zabíjí elektrika na tom, na zemi. Já mám málo. Jsou pekelný zvuky. Já bych možná zkusil zvuky dát na míň, jestli se nebudou jako tak... Připadá, že jsou takový jako moc nahlas a... zkažený trochu. Nevím, jestli se mi to nezdá. Nevím. Mě zajímalo, co se stane, kdybych ustřel tu spodní bednu, jestli ta vrchní spadne dolů. Musím někde vyzkoušet, až to uvidím. Sakra, já mám málo životnosti. Budu si muset vzít medikit a medikit, takže hned za rohem bude teďka životnost. Krájí nohy raz dva. Jako brokovnice, akorát to nemá takový rozptyl. Tam nechci, ale budu muset. No. Zdá se mi, že se blížím. Zesiluje hudba. Možná, nebo se mi to jenom zdá. Asi jsem se neměl takhle vpadnout. Dobrý, žiju. A hlavně mám vestu. Sakra, tady bude asi brzo boj. Když tady je takových nábojů a všeho. Já už tápsem do ohně. To nic není. Dveře do prázdné místnosti, to se mi nechce zdát. Tudy jsem přišel. Si myslím. Zase nějaký zákys. A teď jsou jediný dveře, které nikam nevedou. No, a teď musím vyskákat. Ne, nemůžu. Na poličku. Teď jsem tam poprvé vyskočil. S rozběhem, takže s rozběhem ještě musím z poličky skočit nahoru, jo. Kdyby to bylo takhle. A nebylo? No tak. Tak já nevím, co po mně chtějí. Zase nějaký zákys. Skočil, tady odsad něco se střelil, je tam něco, to jsem úplně nechtěl. Jsem chtěl tohle. Nic nevidím. To divný, byly by to první asi dveře, do kterých vlezu, je tam místnost a nic tam není. Granáty, že bych měl někam hodit granát, možná. Ale to vypadá, že bych mohl.
Jinak tady totiž nic není. No, tak zkusím udělat granát se mnou. Takže další ze zákysu. A i kdybych to přeskočil, tak je to k ničemu, ne? Pro mě to ani přeskočit nejde, protože tam je neviditelná zeď. Stojím na tom sloupu. Asi nějaký nesmysl. No tak to nevím teda. To bude něco tam s těma. A nebo ještě se podívám takhle zpátky a pak se podívám na ty poličky, jestli tam něco nevymyslím. Co to je? Jak to? Jak to? Tady nemá nikdo bejt. Tohle jde někam jinam asi. Určitě, že tady 300 lidí. Ježišmarja, necháte mě chvíli na pokoji. Jste chci něco prolídnout taky. Co mě nechali? Tady ta bedna, kterou jsem už dávno vybral. Je už prázdná, no, tak to jsem si chtěl prolídnout. Stálo to tolik životů. Jsem to tam vyčistil. Padesát nepřátel zabitých jenom. Čekal jsem víc. A jeden rozstřelený na kousky. Taky jsem čekal víc. Pořád zajmout Sabra. Jeho obydlí asi. Tady ta recepce. Dává výpovědi. Co ten nahoře tam řval? Ještě žije. Netrap se. To je zajímavý. Co tohle toho tady? Jste hodný? Jste policajti? Jste nějaký modrý? To říkáte mě? Doufám, že ne. Vy jste si dovolili moc totiž. Mě tady úkolovat. No, málo nábojů, sakra. Takže by policajti šli dopředu, to ne? Stojí tam a čekají, až já to vyřeším. Zase zaseklý dveře. Hřvi. Hrozně urvaný ty nepřátelé. Gangstři. Co to tady běželo? Ten se žodný, ty můžeš běhat. Kam šel? Sakrováno. No vlastně osvobozuju. Co to mělo být? Někdo padal šachtou dolů. Ach, tady zkouší za kung fu. Furt objevují nějaké nové věci.
vybírat, když je to mimo provoz. A budou skákat. Další část. Lehni. Co hodneš? Víc jsi mrtvej, tak neřvi. Oni někoho zabíjí. Něco tam čvaktá. Asi zabíjeli nějakýho toho. Já jsem tam někam asi neodbočil. Nějakýho zátce. Slyšel čvachtání. A já to nebyl. Tam něco bylo dole. Tak je to, půjdeme tváří tvář, to vyřešíme. Nejdřív se podívám sem. Sakra, ono to někam vede. Jak je venku? Tvrdý okno. Někde mají tvrdou vodu a někde tvrdý okna. Mám furt málo nábojů. Jste hodný. Jsi zlej. Nějaká skákačka nahoru, ne? To asi ne, tentokrát. Kluci, nevíte, kam mám jít. Tak se aspoň nabiju náboje. Zase mě profackovali dveře. Já nevím. Tohle rozhodně někam vede, takže asi tam musím nějak. Rakety, jo. Rozbít to nejde. Sem bych mohl vyskočit a plazit se, ale k čemu? Třeba jsem nahoru. Takhle. Jaký nesmysl tohleto. No, tady je nějaká cesta. Akorát, že tam neprojdu. Další zákys. Je to tady, už to tady dlouho nebylo. Nějak divně děravá zeď. Nemám tam střelit tu raketu? Když mi je tady dali. K něčemu to bude. K tomu asi ne. To nevím. To je další zákys. Když se tady podívám. Jako někam bych tam došel, ale asi moc daleko stejně ne. Takže já si musím zpátky. Žebřík tady taky nevidím. Já jsem se ani neměl dolů chodit. Cože bylo tam nahoře? Ježišmarja.
Bože, bože, bože. Tak on, já do toho střelím brokovnicí z metru. Ono to jenom praskne. Já myslel, že brokovnice to prostě propálí totálně. Zase musím udělat to kombo speciální, tady musím. Skočit ve vzduchu se... Skrčit. To je šílený. Ještě se praštím, tady nějaký divný. Takhle, teď se skrčím a jdu. To je lepší. Musím přeskočit. Jo. Ježiši Maria, ono to... Pode mnou spadlo. Nevidím, kde jsem vůbec. Doufám, že ne. Tam, kde jsem byl předtím. Šil. Půjdu sem. Tak sem nepůjdu, dobře. Přemluvil mě. Co to je? Co to mělo znamenat? Musel urvat hlavu. Došly brokovnice. Kouká. Budeme padat. Nebudeme. Škoda. Mohla být sranda. Jak já tady stavu? Nějaká menší komplikace tohleto. Tady sice vylezu. A pak zase slezu. Bych radši tím vítám nějak vyjel. Aha. Takhle. Ještě vejš, ne? Sem. Nepadat zpátky. Všechno mám, takže nic nepotřebuji. Takže nemusím tam za rohem někde riskovat na okraji, čekat, že spadnu. Se vidím prd. Radši pryč. Se to zase bude propadávat určitě. Tam někdo byl? Co? No to je on už. Weapons come from Wilhelm. Kordofan. Sudan. Is that where the order is? Where I'll find Sergei Decker? Give up. Soon Sergei will have Jessica 6, and it will all be over. Who is Jessica 6? You are already a dick. Who? So is your partner, Hawk. No moc jsem ho nezajmul teda. Druhá mise komplet.
takže dvě mise jsem dodělal zatím z celé hry. A teď půjdu po nějakým Deckerovi. Brokovnici si vemu, to je jasný, ještě bych chtěl, no to si, to není jasný, vlastně. Ale jo, a tohle. No i když tam ten kulomet pomalej, ten měl hodně nábojů, to bylo taky dobrý. Tohle, a tohle, jako vždycky. Tak kde pak budu teďka? Sudan. Radio if you find the entrance to the missile factory. You too, watch your back. No, oni mi dají do ruky rovnou raketomet. To není dobrý nápad. 24 nábojů, pane bože, co to je? To je nějaká výbava tohleto do akce. Tak co mám dělat? Mám získat... Dostat se do vchodu do továrny na zbraně. Zničit továrnu na zbraně. Parchante. Tohle vyčistíme. Nechám tady celou obrazovku, protože nebudu plýtvat náboj. Stačí, že jsem ji plýtval teď. Jsou granáty. C4. Mě zajímá hlavně ta brokovnice. Tak. Noha pryč. Lékárnička není potřeba. Vyzkoušíme dveře. No, dobře. Pak ne, no. Kdo to tady furt dělá kravál? Jsem se rozjel a zrovna se to musí načítat. Za mnou. Si tipnul, do jaký strany půjdu. Nahoře někdo běhal. Na něj ještě přijde řada určitě. Takhle tady někde. Ne. Ty sudy nemají moc velký rozsah teda. Výbuchu. Že by to tady zametlo všechny. Úplně ne. To bouchne u nosu a o nic. Ještě někdo tady někde něco vymýšlel. No, já jsem zase ztracený. Jsem přišel. Tak teď to vemu doleva. No, to je celý, takže to vemu jinam. Zase doprava. Tentokrát najít nějaký vchody. Nějaký chlívky. Tak tohle je velký šroub teda. To trochu nevychytali. Takový šroubovák jsem ještě neviděl. Co zahodil. Hezká šipka. No, tak co tady? Furt zamčený.
Nic není, tady to vypadalo, když se dá někam dolů, nedá. A něco s těma vlakama asi. Tak, takže další zákys v řadě. Aby jich nebylo málo. Už jsem prošel někam. To byla prostě někde mezera. To asi proběhnu rychle. A pokud hodinu čeká, než to pojede zpátky. Plamenomet? To teda ne. A dej to sem, hned si to půjčím. Moment, co tady uklidním. Teda jako nic moc. Já už jsem si připálil nohu od něj. To je za ušus, to nechci. Osvědčená brokáda. To pořeší. Jsou dveře nebo co? To je okno, ale. To tady osvobodím všechno. Nábuch, takže mám maximum do brokovnice. Jsou dveře? Jsou, ale nefungují. Tak já jsem někam skočil. Jakože mi to někam dovolilo skočit. No, asi jsem skočil v blbě. Tady nic není. Co teď? Chcete mi říct, že mám smůlu. Jsem se spolek na to, že nejde skočit nikam blbě. Co je hezký, asi abych tady jednou nestřelil do okna. A tady se má vyskákat po bednách, asi. Jasně. Já teď nevím, jestli tam nebo tam. Asi když jsem skočil sem, tak sem. Jo. Čtyři brokovničáci v jedné místnosti skoro, nebo ve dvou, vedle sebe. Tak, nová vesta, hezky. Měřvi. Noční vidění, to už máme a nikam to nevede, to mi nechcete snad tvrdit tohleto, že sem jdu zbytečně.
Musím asi někam nahoru. Takže teďka se nevím, kde jsem byl, kde jsem nebyl. No to teda zatím jinam nejde. Když jsem přišel, tady byli ty brokovničáci všude. Že by to takhle nikam nevedlo, jo. Dobrý, no. Tam to prostě nic nikam nevede. Takže tady bude nějaký menší bludiště. Nejhorší je, že to hodinu někam vede a pak najednou ne. Jo, teď jsem nahoře. Teď to mám asi zmáčknout. To vyjede a co s tím? No a co jako? Co jsme tím dokázali? Jsem rozbil bednu. Bednu. Hodí to tam znova a rozbije to pod tím, že jo? Tu podlahu. Jo. Tak. Tak už umři. Když půjdu po schodech nahoru, tak vyzkouším to, že... Já si myslím, že když rozstřelím tu bednu pod tím, tak ta nahoře bouchne taky. To jsi neměl dělat. Pěkný bordel, mají tady nastláno. Mají jako v poschodí nějaký zvířata, nějaký stáje nebo co? No nějaký chlívky opravdu, že jo? Aspoň mi to přijde, že jsem v nějakým poschodí. Já nejsem po schodí, nemůžu mít tady přece. Lířat tam. Čuju konec levelu zase. Vlastně někde nade mnou, že jo? Vidím slepou chodbu. Proč je to zamklý, když se to nikdy neodemkne? Tak to má být rovnou neaktivní. Člověk si pak myslí, že to k něčemu je. To já si musím vyskočit. Asi ne. Další zákys. A dali mi granáty. Teď. Vidím granát, jsem tady takový divný. Nic. Vidím granát tam. Taky nic. Takže tady asi nic, no.
Už jsou tady schody nahoru. Proč jít po schodech, když to tam můžu zkoušet vyskakovat? Vezmeme si novou vestu. To je dlouhý level. 8 sem honem. Tak se tady budou roztahovat. Řevu všude. Končeno. Ne, dobře, aspoň tam nezalezu a nebudu tam hodinu bloudit. Kdybych to obešel, už jsem dávno dole, já tady musím skákat. Je žebřík. Kdo to zase otravuje? Poslal žebřík dolů. Kudy asi ne. Něco se děje. Někdo mě uslyšel, o mě všichni vždycky vědí. Jsem si zvyk. No to chci, no. Tak co je tady novýho? Tak potřebuju zase... To je furt to samý. Skrz tunely se tam mám dostat do té továrny. Ale už tady nemám cíl zničit továrnu. To už mě přešlo. Tady svítíte k ničemu. No, někdo vzadu, dálce, to nemá cenu vůbec to řešit. Takže ani nevím, kde, kde vy jste se tady vzali. Zbraně si teda vemu, když už jsme sem donesli. Co to máš? Plamenomet? Škoda, že je tak blbej, no. On než to zapálí, než to rozhoří, tak je po něm. Tady on chrápal na ten kalendář. To je všechno. Není v těch bednách něco? Není. Střihl do nebe. No to z toho tak překvapený, že ani nevěděl, co dělá. Já tušil, že tady někdo je. Cvičitel zase. Se tady musel objevit, ten tady přece nemohl být. Teď už jsem poučený, že dvakrát střelí do okna rukovnicí. Jsem ani nečekal, že půjde. To bylo dlouhý nějaký, bez načítání. Kravín, slyším krávy.
Já jsem na nějakých jatkách, mě tady budou kuchat. Mám proběhnout nějak. No jo. Já půjdu tam, kde kam... Ne, já půjdu na skválce. Tam, kde nikdo není. Zdím se, že tady nepotkám žádného člověka, který by tady normálně... Jako řezníka třeba. Nepotkám tady samý se zbraněma. Hrozně pohodlný. Tohle zapnu. Něco jsem tam poslal. Jsem nakonec šel správně dokonce. Ale ty vypadáš trošku jako řezník. Ale měl jsi zbraň? Takovou mačetu. To zase nevypadá moc řeznicky, ale motorovky jo. To řezníci nepoužívají. Co to je za zvuky? Vypadá jako prase. Přitom tady mručejí krávy. Si musím dolů. To tady zničím. Tak, srovnáno hezky na hromádku. Se neotevřitelné dveře, které jsou najednou jako zamknutý. To nějak nestíhalo. Tady rozbíjte okna, to má potom zasklívat. Tímhle si otočím. No, tady je tunel, do kterého se ani nemusím schejbávat. Se málo kdy naskytne. Jak to, že on střílí, když má meč? U šavly nebo co to je? Co to zase znamená tohle? No, ale maso. Vzal. Jako dobrý. Ale to zase vypadá na nějakou slepou ulici. Nic není? Jsou nějaký mrazáků. No tak teď už zase vůbec nevím, kde jsem. Tudy jsem přišel, aha. Tak jsem... Co je tohle? Nevím, co to je. Radši to ani vědět nechci, vemu to zprava. Úplně nevím, jestli tam chci padat. Radši se ještě podívám sem. To jde zničit na jeden zásah. Nevím, jestli jsem byl nebo nebyl. Asi jo. No, dobře, tak tady byly jenom náboje. Tady. To není nic, takže musím tam spadnout do díry. Jo. No. Mohlo mě to rozemlít, anebo mohlo to pokračovat dál. To je nějaká výpust z továrny. To není on. Tady seš. Tak.
mi to říká. Znič továrnu. Znič továrnu. Najdi způsob, jak ji zničit. Ale to je továrna na prasata, a ne na rakety tohle. Asi nekomfortní tunel. Tam se můžu postavit, ne? No, tohle už vypadá jako raketa. Čím tu jsem přišel? No, tak teď nevím, kam asi jsem šel. Něco s ventilací si mám dávat bacha. Že je to automatický. Automatizovaný. To je něco zase nakrouhá. Tady nevím, jestli mám něco vymýšlet. A bych možná mohl vyjet výtahem nahoru. Sice jsem tam neviděl nikde žádný tlačítko. Tady máme vestu. Zabavuje se. Jak lítaj. Tady jede automatický pás a tam jsou dveře. Nad ním. To úplně nevím. Co to tady děje? Ježišmarja. Promiň. On mi nikdo neřekl, že je hodnej. Zabijím všechno, co se hejbe. Aha, to je ten s tím batohem, ten kámoš. To má říct, že je to on. Musím najít jinou cestu. Asi tudy. To nevypadá úplně. Cože? Na to mám skočit. Dobrej teda. To tady tu je. Mám si zničit tady sudama. Teď na to mám skočit. Tak jeděj, dělej, zapni to. A nechci skákat dál. Ježíš, on to nemůže poslat zase zpátky. To není dobrý. Žiju. Vesta. A do bezpečí, do dveří. Musím vypnout větráky. Dobrý teda. Klasi to zase ne, že ne? Nacucne mě to. Dobrý. Granáty. U toho radši střílet nebudu, to vypadá moc divně. Sukni nebo co, pyžamo.
Dělal jako, že tady není. Zase pyžamák. Ne, jsem úplně nechtěl tam padat. Ježiš. Čekáte, že nahoru, dolů, doleva, doprava nebo kam? Tamhle taky něco. Tady jsem byl. Nebo nebyl. Byla tam mrtvola nebo krev? Ten asi neměl pojištění. Se nevztahuje na používání plamenometu. On to bouchlo do ksichtu. A tady se projedu. Ne, já se neprojedu, sakra. Ale on asi to nepřežije. Jo. Už je to tady rozkrouhalo. Já nevím, jestli mám teda... Asi jo, si tam mám spadnout. Jo. No vypadalo to tam docela zamotaně teda. Naštěstí jsem natrefil správnou cestu. Nejdřív ohluchnul, když jsem ho trefil, když jsem mu vystřelil vedle ucha a pak umřel. To užil v oboje. Co to je? Co to je? Je to někam od... Pinko. No, teď jsem zase někde, kdo ví kde. Už nevylezu. Jsme zase tudy, tady zmizel ten vozej. Červenal zaměřovač. Vypadá podobně. Probíhá čistka. No, takže tudy neprojdu. Takže jiná cesta. To jenom tak jako proběhnu. Dobrý. Mě tam nikdo nepřekvapoval. A sakra. To není dobrý. Přesně tak. Si musím vzít těžší kalibr. No, tak to vyšlo celkem v pohodě. Čekal jsem větší problémy. Já si říkal, že tam někdo vyčuje. Tohle zase rozbít nejde. Který věci ty
použitelný a zničitelný jsou tady zvláštní. Už je to odemknuto. Asi bych měl zdrhnout. Akorát, že nevím kudy. Tak. Něco jsem zap. Tak asi. Asi dobrý. Přežil, tak jsem ho zabil. No ale co teď? Říkaj, já tady náhodně někam běžím. Tamhle mám jít. Už to vidím. Takže já tady nejsem nějaký jak blbě naskočený jsem tady. Skrčit. Vylezu sem. Doufám, že je to ono. Vypadá to neznámě, takže asi dobrý. Asi správná cesta. Už jsem skoro začínal pochybovat. Se teď mlátím do hlavy, nebo co? No, sláva. No, jsou tady tři cesty, a kam teď? Milion cest, abych to vzal rovně. Co to měl za zbraň, to chci taky. Slug Thrower. Kašte. Co to je? 40 nábojů. No, vypadá to lamácky a uvidíme. Pokud si to nezměním. Teď ho odpráskne. Já to věděl. A zbytečně s sebou celou dobu tahal ten bágl. Teď jsem se naštval. Odmiloval jsem to. Odprásknu to. Já to odprásknu i se sebou. Ten pápr, já to ještě musím oddělat.
No, hot už hrajou. Hawk is dead. I'm sorry to hear that. Let's get these bastards before they try something else. Come with me, we've learned something. In 1977, Colonel Sergei Decker helped initiate Kral. Kral, a top-secret South African program that produced 7 primitive nuclear weapons intended to protect from invasion by Angola or Mozambique. Yes, but Decker had another idea. Use the weapons as leverage. Leverage? To end the UN trade embargo. And when apartheid finally fell? President de Klerk ordered the weapons dismantled. And exiled Decker for his radical beliefs. Precisely. Now Decker blames the UN. Get online. He sent us a message. Blah, blah, blah. Blah, blah, blah. Tam si tam. Klasicky. Brokádu. A něco. Raketomet. Ok. Japonsko. No. A to uvidíme zase příště. Jo, to už je zase 2,5 hodiny. Mně to přijde, jak kdybych hrál, no, nevím, 3/4 hodiny. No. Takže tady se můžete podívat na seznam všech mých videí. Najdete tam i způsob, jak je můžete podpořit. Případně si objednat hru na přání jako tuhle. No. A teďka to bylo nějaký rychlý. No, ono to asi rychlý nebylo, ale přišlo mi to. To ubylo strašně rychle. Co mě vůbec nezdá, je to divný, ale je to tak, no. No tak zase příště.